Kladno bylo velmi nepříjemný, hůžel na ty soupeř a v určitých momentech nás přehrávalo v jednoduchosti a v tlaku do brány, ale my jsme podali velmi dobrý týmový výkon, založený na skvělém brankáři a kompaktní defenzivní hře. Všech hráčů vlastně, kteří do zápasu nastoupili. Myslím si, že jsme si šli trochu více za dnešním vítězstvím a ten další bod je pro nás velmi důležitý, protože musíme sbírat každý bodík, jako když jdete postupně po schodech, aby jsme nespadli, tak potřebujeme každý bodík a to, za to jsme velmi rádi. Tak z naší strany to byl nepovedený zápas dneska. Chyběl nám hlavně pohyb. Ta naše hra vlastně je na tom založená a to tam chybělo. Zbytečně jsme to tam i překombinovávali, pořád jsme někoho hledali a až vlastně po tom gole, co jsme dostali na 2-1, tak najednou jsme to zjednodušili a tam jsme se dostali do tlaku a ten přines i to vyrovnání. Prodloužení jsme neproměnili, dvě šance a z protiútoku jsme dostali gól. Mrzí nás to, bylo tady dneska hodně diváků a my doufáme, že v dalším zápase se zase zvedneme.